Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 18. ledna. Litoměřická nemocnice spustila novou magnetickou rezonanci. V Lovosickém lesoparku Osmička pokračuje revitalizace zeleně. Společenský ples ve Štětí. Slavnostním otevřením byl ve středu 17. ledna završen projekt vybudování pracoviště magnetické rezonance Litoměřické nemocnice. V rámci tohoto projektu, který byl hlavní investiční akcí roku 2017, byla realizována jak stavební úprava prostor, kde je nová technologie umístěna, tak i nákup samotného přístroje. Jsme na konci dlouhé cesty, nicméně já pevně věřím, že nás ta další dlouhá cesta ještě čeká, a to je právě v poskytování služeb tohoto diagnostického přístroje našim pacientům. Nicméně jsme na konci té dlouhé realizační cesty, která končí tedy slavnostním otevřením pracoviště magnetické rezonance. A já musím ještě jednou zopakovat to velké poděkování všem těm lidem, kteří se na tom podíleli v jakékoliv formě. Nicméně všichni víme, že ta cesta začíná nejen vlastní ideou, ale potom tou další prací, zejména v tuto dobu jednáním přístrojové komise, která po naší žádosti a nějaké další argumentaci naši žádost schválila a vznik nového pracoviště magnetické rezonance podpořila. A to byl takový ten prvotní počátek faktického nástupu, kdy od té doby jsme poté soutěžili a vybírali tu správnou technologii, která by odpovídala našim představám, potřebám a samozřejmě charakteru naší nemocnice. A po jejím vysoutěžení jsme pak vlastně připravovali tyto prostory, to znamená natypovali jsme a i stavebně a dispozičně jsme upravili prostory pro to, aby vzniklo toto nové pracoviště. Stavební práce na budoucím pracovišti magnetické rezonance Litoměřické nemocnice byly zahájeny v září demontáží zde původně umístěného rentgenového přístroje. Na tuto demontáž v říjnu navázaly bourací práce a vlastní stavba nových prostorových dispozic pracoviště. Zároveň byly realizovány nové instalace infrastruktury a modernizovány povrchy. V rámci celého řešení realizace nového pracoviště bylo na střechu objektu pomocí jeřábu umístěno složité chlazení a vzduchotechnika magnetické rezonance. Stavební část projektu vyvrcholila poslední listopadový den stěhováním předmětného přístroje. Toto stěhování bylo samo o sobě technicky velmi náročné, protože technologii bylo nutno na místo dopravit v celku, což si vyžádalo doslova probourání transportní cesty pláštěm budovy nemocnice. Samotný 5-tunový magnet byl k takto připravenému otvoru dopraven pomocí jeřábu a následně byl na podvozku chodbou oddělení dopraven na své místo. Poté bylo možno dobudovat poslední příčku k uzavření místnosti, kde je magnetická rezonance umístěna, a dokončit Faradayovu klec. Slavnostní otevření magnetické rezonance sledovala řada významných hostů. Pracovišti požehnal biskup litoměřický Jan Baxant a velkou radost z nového provozu neskrýval ani náměstek hejtmana Ústeckého kraje Stanislav Rybák a zástupci města Litoměřice v čele se starostou Ladislavem Chlupáčem. Letošní rok skutečně jsme nastartovali vysokou rychlostí. A po zahájení výstavby vědecko-výzkumného centra geotermální energie v Jiříkových kasárnách je toto další velká akce otevření pracoviště magnetické rezonance. Město vlastně přispělo, nebo dá se říct, že zaplatilo celý tento přístroj v celkové hodnotě 27 milionů korun. O vše ostatní související práce, přípravu pracoviště a další technologie jako chlazení a mnoho dalších souvisejících prací hradila nemocnice a společně se nám tedy podařilo zrealizovat tuto důležitou nejenom pro nemocnice, ale dá se říct, že pro celou spádovou oblast, které k nám jezdí 150 tisíc pacientů, zrealizovat tuto významnou akci. V průběhu prosince probíhala kompletace přístroje, napojování na související zařízení a technické vyladění magnetického pole. Následovalo zaškolování personálu radiologického pracoviště za účasti mnoha i zahraničních odborníků. V současné době se na střeše pavilonu H ještě dokončuje výměna vzduchotechnických jednotek, sloužících pro celé radiologické pracoviště a pro jídelnu zaměstnanců. První pacienti už byli na novém pracovišti vyšetřeni v rámci zaškolovacího řízení. Všechny typy vyšetřování procesů bude moci zařízení provádět přibližně po skončení prvního pololetí provozu. Pacientů sem zamíří celá řada.
Především to budou pacienti z neurologických indikací, to znamená na vyšetření hlavy, ať už jsou to, já nevím, bolesti hlavy nebo jakékoliv neurologické podezření na jakýkoliv proces mozku, a vyšetření páteře. To je vyšetření krční, hrudní, bederní páteře a je to velice přínosnější vyšetření třeba než CTčko z hlediska rozhodování o indikaci k operacím nebo konzervativnímu řešení. Další velkou investiční akcí litoměřické nemocnice bude modernizace angiopracoviště. Vedení nemocnice bude k její realizaci postupovat podobně jako v případě magnetické rezonance. Revitalizace lesoparku Osmička v Lovosicích míří do svého finále. V těchto dnech se zde kácí stovka starých a hnilobou již nevratně poškozených stromů. S kácením pomáhají také hasiči, pro které je tento zásah zároveň cvičením. Trénujeme kvůli tomu, abychom byli připraveni u zásahů. Těch zásahů není tolik, tak potřebujeme získat nějakou praxi. Je to tak, že část kácí odborná firma na zakázku města a část těch stromů k pokácení jsme se dohodli s hasiči, že využijí v rámci svého výcviku ke kácení, takže se na tom učí, jak porazit strom. Tu část, co kácí odborná firma, tak vlastně z ceny za to kácení byla odečtena cena dřeva a to dřevo propadá firmě. O tu cenu vlastně byla ta zakázka levnější a co se týče toho dřeva, co pokácí hasiči, tak technické služby ho potom naporcují na špalky a je nabídnuto občanům města ke koupi. Těch stromů, co je určeno k pokácení, je zhruba kolem stovky. Nahrazeny budou víceméně tím samým počtem, přičemž se změní ta kompozice vysázených stromů. Bude tady větší pestrost druhová, to znamená, nebude to monokultura topolu, to, co se teďka právě kácí. Potom to bude doplněno ještě výsadbou keřů, kterých bude kolem 500. Měl by tak vzniknout ucelený jakoby celek toho lesoparku Osmička, který do budoucna se bude nějakým způsobem vyvíjet. A museli jsme k tomu přistoupit, protože stav těch monokultur topolu tady na Osmičce už nebyl dobrý. A jak říkám, je z hlediska bezpečnosti teda především, a jak říkám, je to závěrečná fáze. Postupně ta náhrada dřevin v lesoparku probíhá už cirka 10 let a tohle je finále. S revitalizací lesoparku Osmička město Lovosice průběžně seznamovalo také zájemce z řad široké veřejnosti, pro které uspořádalo například procházku po lokalitě v doprovodu odborníka. Případné další dotazy rádi zodpoví pracovníci Městského odboru životního prostředí a řadu informací je také možné nalézt na www.meulovo.cz. Dámy a pánové, já jsem velice rád, že vás opět po roce mohu přivítat na společenském plese města Štětí. Měsíc leden se přehoupl do své druhé poloviny a to je již tradičně ideální doba k plesání. Společenským plesem města zahájili 13. ledna plesovou sezónu i ve Štětí. Jak ji z názvu vyplývá, jeho pořadatelem je město Štětí a kulturní a informační zařízení města Štětí. Tak já spolupracuji s kulturním střediskem Radkem Kulhánkem a Přemkem Janštem. Připravovali jsme spolu program, já budu moderovat tu část programovou, tak výhodou je, že moje taneční škola z tanečních kurzů, mám absolventy těchto kurzů a ty dneska udělají první předtančení svoje, protože oni v prosinci končili taneční kurzy základní a dneska už se před diváky představí polkovým předtančením. Tento ples vždycky bývají dvě předtančení, jedno je na začátku, to jak jsem se zmínil, bude polka a to druhé bude ukázky standardních tanců. Velký sál zdejšího kulturního střediska se začal plnit před 20. hodinou. K poslechu a tanci hrál taneční orchestr OH Band, který působí v hudební branži od roku 1990. Mnoho z nás se na plesovou sezónu pečlivě připravuje a navštěvuje i taneční kurzy. I přesto, že sezóna začala, stále máte možnost své taneční kroky zdokonalit.
Ta kurzy jsou pravidelně celý rok, dá se říci. Tady ve Štětí měly možnost ženy, solo ženy chodit vlastně na podzim v listopadu. I dospěláci, ty samozřejmě už se přihlásili nebo budou návštěvníky dnešního plesu, takže ty to zúročí, ale samozřejmě ten, kdo bude mít zájem, tak se může kdykoliv přihlásit ve Štětí, v Litoměřicích, v Roudnici nebo v Libochovicích. Hostem a asi největší hvězdou večera se stal pro letošní ročník populární moderátor, zpěvák a herec Petr Vondráček. No víte, tak dneska máme takový nešťastný datum, ale tak nejsme pověrčili 13. ledna. Není pátek, naštěstí je sobota a pokud dobře počítám, tak je to plus minus asi tak 2 měsíce, co jsem byl kontaktovaný, jestli náhodou nemám čas. A měl jsem čas, tak jsem s radostí přijel. No já se přiznám, že Štětí vlastně si nepamatuju, že jsem tady někdy byl, možná s panem Šimkem kdysi dávno, s tím pořadem z politiky netáčím, že jsme tady vystupovali, ale rozhodně to teda už je hodně dávno. Znám Štětí hlavně díky cestě do Dubé, kde má náš baskytarista Vítek Fiala má chalupu, tak k němu jezdím a vždycky vidím tady právě odbočku doleva na Štětí. No, připraveno mám to, co, jak mi zobák narost, co jsem od asi toho roku a půl až dvou začal poslouchat na gramofonových deskách. Budu určitě zpívat něco od Elvise Presleyho. Budu zpívat nějaký rock'n'rolly od Jerry Lewise a samozřejmě zařadím taky nějaký český písničky, který jsme vytvořili s Lokomotivou za těch asi 8 let působení v divadle Jiřího Grossmana po boku Miloslava Šimka. Máme repertoár docela široký, takže to nakombinuju a možná dám třeba něco od Beatles, možná dám něco úplně jiného. Já to nechávám většinou spontánně na daný situaci. Když budu vidět, že zabírají ploužáky, že se hodně lidí bude na parketu mazlit a točit, tak asi budu hrát pomalejší věci. A když budu cítit, že chtějí rock'n'roll, tak budu vypalovat ten rock'n'roll za druhým. Když ten se šedí, když lampa zasvíná, co vcházíš do mých dveří, si kouzelná vrza. Město Lovosice zve srdečně všechny zájemce na veřejnou přednášku Luďka Tesaře s názvem Ekonomický vývoj města Lovosice. Přednáška specialisty na rozvoj samospráv se bude zabývat nejen analýzou roku 2017 z pohledu města, ale zaměří se také na budoucnost a možnosti Lovosic a proběhne ve čtvrtek 25. ledna od 17 hodin v sále Staré radnice i hned po skončení zasedání zastupitelstva města. Legendární Olympik míří do Ústí nad Labem. 29. března zahraje kultovní kapela Petra Jandy své nestárnoucí hity v Ústeckém domě kultury a vstupenky od 450 korun si můžete v síti Ticketstream pořídit již nyní. Soutěžte o ně také na Facebooku regionální televize Ústecka. Olympik v Ústí nad Labem pořádají superkoncerty.cz. Město Litoměřice soutěží se svými školkami v soutěži Pasivní dům 2017. Hlasovat pro mateřské školy Kamarád, Kytička a Pohádka, které bojují o cenu veřejnosti, díky své komplexní renovaci v nízkoenergetickém standardu, můžete také vy. Do 31. ledna je možné dát hlas jedné, ale klidně i všem třem litoměřickým školkám na www.pasivni-dům.cz. Lidi, musíme něco vymyslet.